To znamená věřit, mít naději, navštěvovat společenství, pomáhat a tak různě ty dobré věci. Pro mě osobně znamená nebýt sám. Nikdy nebýt sám. Radost, štěstí, smysl. Být křesťanem, tak jak to chápu já, znamená, že uznávám Ježíše Krista jako Božího syna. A to znamená, že se řídím tím, co on i jeho otec tvrdí, že mám dělat, to, co mám vyznávat, to, jak se mám chovat a taky věřím v jeho spasení. Křesťan je člověk, který měl tu přednost, že mohl vlastně poznat toho hlavního, o koho vlastně v křesťanství jde, to znamená Ježíše Krista, takže je to člověk, který důvěřuje Ježíši Kristu, má s ním osobní vztah, ale zároveň křesťan je člověk, který bere velmi silně do úvahy lidi kolem sebe. Myslím, že být křesťanem znamená především možnost žít v určité naději na nějakou lepší budoucnost. Co znamená být křesťanem? Křesťanem znamená zvolit si cestu, která směřuje k životu. To znamená mít jinou filozofii a vnímat svět jinak. Být jiný a přitom být normální. Inspirovat se životem, jednáním, charakterem Ježíšem Krista a zároveň to žít. Tak, abych o tom jenom nemluvil, ale aby to na mě lidé poznali, i když mluvit nebudu. Tak co znamená být křesťanem? Já si myslím, že především je to radost. Já jsem odmalá věřící a jsem za to Pánu Bohu vděčná a taky i zodpovědnost. Křesťanem pro mě znamená být zařazení do určité sorty lidí, který věří v Boha, a berou ho za svého, berou ho do svého života, do svého soukromí. Mám-li odpovědět za sebe, co znamená být křesťanem, tak je to ohromné obohacení života. Být křesťanem podle mě znamená přijmout Krista, nějakým způsobem ho nechat působit na můj život a na základě toho poznání svůj život nějakým způsobem změnit.